Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska si povíme nějaký tipy a rady, jak na víc ekologickou domácnost. Chtěla bych říct na začátek dvě věci, a to první, že nic z tohohle videa není sponzorovaný, i když teď budu doporučovat i nějaký třeba značky, a potom druhá věc je to, že všichni děláme nějaký chyby a všichni nemůžeme dělat všechno z toho, co já tady vyjmenuju. Ale jsou to jenom nějaký tipy, aby vy jste si vybrali a mohli jste třeba začít dělat to, co by vám nějak vyhovovalo do vašeho režimu, a prostě každá změna se počítá. Takže já nechci, abyste si mysleli, že musíme být všichni perfektní a že já dělám všechny tyhle věci, protože dělám většinu, ale taky ne úplně všechno. Takže to je moc důležitý říct na začátek. A ještě jedna věc, mám webovky, o kterých asi už víte, shopdaty.cz, na kterých mám nějaký z těch produktů, já tady koukám občas sem, protože tady mám položený notebook, ale mám tam nějaký ekoprodukty, o kterých tady budu mluvit, takže vždycky, když budu mluvit o něčem, co máme na webovkách, tak vám tady vyběhne screenshot toho produktu přesně z těch webovek, abyste to tam mohli najít. A pokud na tohle video koukáte třeba až po pár měsících, tak já teďka plánuju hodně otevřít ten sortiment a přidat strašně moc nových jako eko věcí, takže určitě se na shopdaty.cz podívejte a jdeme hnedka na to. Začneme kuchyní. Nepoužívejte kitchen roly neboli takový ty papírový ubrousky. Co třeba děláme my je, že já jsem si koupila z IKEA takový malinký hadříčky. Každý stál 5 korun, já jsem si jich koupila asi 20 a vlastně mám je v kuchyni a vždycky, když chci otřít povrchy nebo něco, tak použiju ten hadříček a pak ho hnedka, až se zešpiní, hodím do koše na prádlo a vyperu ho a takhle znovu používám a střídám. Což si myslím, že je skvělá varianta, jak právě pořád netvořit odpad a jenom prát to. A nebo můžete vzít nějaký starý ručník nebo něco takového, rozstříhat to na malé kousky a dělat to úplně stejně. Já když chodím nakupovat, tak nosím sebou znovu použitelné pytlíky, do kterých třeba, když mám víc jablek, tak si jedám toho pytlíku a v tom si to zvážím a vlastně v tom to přenáším, abych si nevrala ten jednorázový pytlík. A nebo když si beru třeba jenom 3 kusy od něčeho, tak to vemu jenom vyloženě jako do ruky. Kupujte produkty ve větším množství a pak si je přesypávejte do nějakých třeba hezkých nádob, buď to nějaký, co třeba máte doma, abyste nemuseli něco nového kupovat. A nebo já jsem si prostě koupila tyhle ty skleněný, krásný z IKEA, kam já vždycky přesypávám z těch velkých balení a mám tam právě jenom jako tu část těch produktů. Můžete nakupovat v bezobalových obchodech, na internetu najdete strašně moc poboček, jsou všude po Česku i Slovensku a seženete tam jak potraviny, kosmetiku, vlastně jako strašně moc různých druhů věcí. Potom existují voskované ubrousky, které používáte místo folie, třeba na nějakou svačinku, a ty se krásně dají omít, hezky držej právě, že zabalej ten chlebík, a je to taky skvělá znovu použitelná varianta. Potom já jsem asi před nějak rokem objednala silikonovou podložku normálně z Amazonu, ale seženete to určitě i na českých stránkách. A vlastně to je na to, že když pečete něco, tak abyste nepoužívali pořád pečící papír, který vždycky potom použití vyhodíte, tak máte tu podložku, kterou potom omyjete. Ale pořád ještě používám teda pečící papír, abych se přiznala na nějaký jako hranolky nebo tady ty masné věci, protože se to potom hodně těžko myje. Ale když děláte třeba nějaký jako perníčky nebo cookies a prostě takovéhle věci, tak je ta podložka úplně ideální. Tohle je spíš designový tip, ale já mám teďka nově na e-shopu úplně jenom pár kousků takových misek, buď to velkých na ovoce, anebo malých třeba na polívku, na jídílko a takhle. A je to taky taková jako věc, co teda spíš působí víc eko, ale je to i právě hrozně hezký v té domácnosti. No a potom můžete používat ekologický čistič, a to se netýká jenom kuchyně. Já vám ukážu, jaký všechny mám, a pak si k tomu něco řekneme. Začala jsem používat tyhle ekoprací gely, kterých stačí použít míň, to samý Aviváž, potom taky mýdlo na ruce, který voní všechny krásně, mám jich víc. Čistič na sklo nebo třeba multifunkční čistič, a tenhle ten sprejuju jednou týdně do vany, aby to vonělo, potom třeba do záchodu, potom můžete vyměnit jar za ekogel na nádobí, nebo používám tyhle kuchyňský čističe. Krom asi dvou věcí mám všechno ze stránky netestováno.cz. Jak jsem říkala, tohle video neobsahuje žádnou placenou propagaci, ale dostala jsem od nich tyhle produkty zadarmo a mají tam naprosto obrovský sortiment. A tak jsem se rozhodla o nich mluvit ve videu, i když jim stačila jenom story, ale já si myslím, že ta stránka je fakt skvělá a zaslouží si takhle místo ve videu a nejenom na story, kde to bude 24 hodin, takže to dělám jako dobrovolně, nejsem do ničeho nucená. Ale pokud nechcete používat produkty testované na zvířatech, krom čistící
nějakých prostředků, tam mají třeba i růžovou vodu na pleť a takovéhle různé věci, tak tam máte jako obrovský sortiment kvalitních věcí za opravdu jako rozumné ceny a právě já jsem člověk, který se snaží teďka přejít co nejvíc na tyhle ekočističe. Fungují úplně stejně, jsou lepší pro naši přírodu, nemáme ty toxické látky teďka na všem. Jestli máte doma mazlíčka, chodí vám po podlaze, pak si blíže ťapky, tak nechcete, aby si přeci oblizoval ty chemikálie a chcete něco přírodního. Takže já si myslím, že tohle je skvělá možnost. Navíc se mi poprosilo o slevový kód, který je dlouho platný, což se málo kdy stává, ale je to skvělý, protože když je to takhle ve videu, třeba jste na to narazili až po měsíci, pořád ta sleva bude platit. A to je teda na stránku netestovano.cz, kód je katus10 a platí až do 19. června 2021, takže pokud si tam chcete něco zakoupit se slevou, vyzkoušet nějaký ekověci, tak určitě moc doporučuju. Přejdem teda na koupelnu a tam jako první věc jsou odličovací znovu použitelné tamponky, který já hrozně ráda používám a zase popravdě. Když si dávám jen tak jako růžovou vodu nebo něco na tamponek a čistím se s tím pleť, tak ještě občas používám ty klasický, ale jakmile se odličuju, tak vždycky používám ty znovu použitelný. Máme i na webovkách, máme hrozně ráda, zkusila jsem i jiný značky a ty, co máme u nás, jsou fakt super. To samý potom bambusový kartáček, taky jsem jich vyzkoušela víc a ten, který máme u nás, mi vyhovoval nejvíc. Je to šetrnější pro přírodu, protože si vemte, kolik kartáčků za život spotřebujete a všechny mají tu plastovou nožičku, takže tohle je rozhodně šetrnější pro naší planetu. Pak jsou možnosti tuhého šampónu nebo tuhého kondicionéru, tuhého sprcháče, abyste nemuseli používat ty obaly. Já mám hrozně ráda tuhý šampóny z Laše, protože vydrží hrozně dlouho, dobře se aplikují, dobře pěněj, všechno je od nich fakt skvělý. A co se týče tuhýho kondicionéru z Laše, ten mi moc nevyhovuje a sprcháče teda taky nejsem úplně fanoušek těch tuhých. Ale jako ten šampon je naprosto skvělej. Co je samozřejmě taky moc ekologický, jsou třeba menstruační kalhotky nebo kalíšek. Já mám o těchto věcech samostatný videa, takže 100% na ně můžete mrknout, pokud vás zajímají nějaký informace. Bambusové uchošťoudy jsou rozhodně taky skvělá změna a taky moc pomůže naší planetě a hlavně zvířátkům. Když se zaměříme na netestovanou kosmetiku na zvířatech, máte zase spoustu článků, kde si jako o tom můžete zjistit spoustu informací. Já jsem v tom taky pořád ještě nová. Snažím se to už zakomponovávat, víc clean beauty a netestovanou kosmetiku, ale ještě pořád tam dělám nějaké chybičky, takže o tom ještě nemůžu radit, ale třeba někdy v budoucnu si o tom můžete taky udělat videjko. A pak tady mám ještě kategorie ostatní, kde mám třeba žíželý komposter, co si můžete pořídit do bytu, zalévat zahradu dešťovou vodou, nakupovat v second handech. Můžete darovat nebo prodat oblečení, co už nenosíte, aby právě vám jenom nesedělo ve skříni a mohl ho využít někdo jiný. Potom obrovská věc, co můžete udělat, je omezit maso. Já jsem vegetariánka, často si dělám i veganský jídlo, takže já jsem jako naprosto spokojená. Po těch asi 8 letech jsem se pořád nerozpadla, takže vegetariánství je v pohodě. Kupujte si potraviny, které stihnete sníst. Je dobrý rozhodně mít nějaký přehled, co třeba tak nějak budete vařit, abyste nekupovali úplně náhodné produkty a vlastně nemějte nikdy naprosto přeplněnou ledničku. Mějte tam vždycky tolik věcí, že si pamatujete, tohle to bude procházet až za měsíc. Pořád v tom jako mějte takový ten přehled. Když jdete do města na kafe, tak si sebou berte znovu použitelný kelímek. To samý potom lahev na vodu, já taky vždycky mám jednu, která mi udrží teplý i studený pití celý den. A takovou nějakou chci sehnat na e-shop, už na tom pracuju, takže 100% vydrží, já nějakou perfektní najdu, co otestuju. Ale to je naprosto taky skvělá věc, kterou já beru jako úplně automaticky. A potom je tady další takový téma, o kterém se tolik nemluví, a to jsou svíčky. Já mám hodně doma Yankee Candles, který nejsou právě vhodný, ale mám doma už i spoustu sojových a jaký rozdíl v tom sojovém vosku je ten, že nevypouští toxické látky do ovzduší, což pokud máte mimčo nebo celkově asi nechcete jako dýchat toxické věci. Takže ty sojový jsou mnohem lepší. Zase mám nějaký na e-shopu. Ale oni vypadají jako, že jsou docela malinký, ale oni i vydržejí díl hořet než ty klasický, takže oni docela jako vydržejí dlouho a jsem s nimi naprosto spokojená, krásně voněj. A aspoň mám pocit, že, nebo ne pocit, aspoň nemám toxický látky v mém bytě. A navíc já jsem testovala asi 15 různých vůní a ty 3, co mám na e-shopu, jsou fakt moje nejoblíbenější, takže zase to mám oskoušený. Plátěnka místo igelitky. Já nosím teda plátěnky i jako místo kabelek, protože já nejsem takový ten člověk, co by měl takovou tu designerskou obří tašku nebo několik různých tašek,
ale většinou mě najdete s plátěnkou na rameni, protože to vypadá hezky, je to praktický a všechno je dobrý. Potom taková maličkost, když něco tisknete a nepotřebujete to nutně mít každou věc na zvláštní stránce, tak určitě obou strany tisk jako pomůže, a nebo potom jste radili na úklid podlah i oken ocet hodně, že to je dobrý jako přírodní čistič, a nebo octový čistič z mandarinek a pomerančů. Můžete si to vygooglit, můžete si najít nějaké informace, já teda používám právě spíš takový ty ekočističe, do kterých se často potom dají koupit i náplně, takže nekupujete už znova tu plastovou nádobu a jenom tam dolejete tu náplň, takže ono, to je taky v pohodě. A jak už jsem řekla, každá změna se počítá, takže já doufám, že jsem na vás teďka nevychrlila strašně moc informací, snažila jsem se to podat nějak jako i to obkecávat, ale zas ať to není zbytečně dlouhý. A určitě mi dejte vědět, co třeba z těchto věcí děláte, anebo co mě hodně zajímá, je, co z těch věcí, co jste teďka slyšeli, třeba začnete dělat, nebo tomu dáte šanci a uvidíte. Pokud jsem nezmínila nějakou další variantu, kterou vy děláte pravidelně a můžete za ní ručit, taky se pochlubte určitě, ať máme v komentářích prostor na nějaký jako tipy a názory a tak. Pokud u mě nemáte odběr, tak budu moc ráda, když ho tady zanecháte, dejte like na video, pokud se vám líbí tahle ta tématika a chtěli byste, abych občas takovýhle videa udělala. No a já se na vás budu těšit zase za pár dní u dalšího videa, takže se mějte krásně a zatím ahoj!